ale pouze na dobu určitou mimo prázdně. A vzhledem k tomu, že řada učitelů vždycky 36. končí smlouvu a po dobu prázdnin si hledá buď jiné zaměstnání nebo brigádu, nebo je na úřadu práce. A já si myslím, že tato praktika je velmi neseriózní vůči učitelům. Ředitelé mimochodem dostávají finanční prostředky na plat těchto učitelů a výmluva, že těch prostředků je málo, by se neměla řešit tím způsobem, že některé z nich propustíme a nabereme zase 9. Musí to mít jednoznačně i odraz v kvalitě vzdělávání, protože učitel ty 2 měsíce nemá jenom na nějakou dovolenou, ale kromě té dovolené také má mít přípravu na další školní rok, na sebevzdělávání a to samozřejmě potom někde se musí odrazit. Jsme dnes jednali s zástupci školských odborů o této problematice. Minulý týden jsem již předjednal tuto záležitost paní ministryní práce a sociálních věcí. Informoval jsem i pana premiéra o tomto problému, protože to je věc, která samozřejmě bude zasahovat do změny legislativy i jiných zákonů, tak z toho důvodu samozřejmě jsem byl povinen informovat jak pana premiéra, tak paní ministryni. Dnes jsme se dohodli se školskými odbory, že ta legislativa, která dnes je, tak byť tuto problematiku nějakým způsobem řeší, tak stále umožňuje možnost obcházet tento současný zákon. Dohodli jsme se, že připravíme jasný návrh, kde bude citace, kdy pedagogický pracovník, který bude mít pracovní poměr na dobu určitou, tak musí být nejméně na 12 kalendářních měsíců, takže nebude moci být doba určitá kratší než 12 měsíců. Tím v podstatě se vyvarujeme tomu problému, kdy je uzavíraná doba na 10 měsíců. V tuto chvíli jsou dvě varianty. Jedna z variant, kdy tento odstaveček by byl v zákoníku práce a byl by otevřen s dalšími změnami, které se v zákoníku práce chystají. A nebo je druhá alternativa, pokud by zákoník práce nebyl otevřen v brzké době, tak bychom tento bod dali do zákona o pedagogických pracovnících, samozřejmě také po dohodě jak s odbory, tak s ministerstvem práce a sociálních věcí. Účinnost tohoto návrhu by měla být od 1.7.2015, tak, aby nedocházelo k těm problémům i v těch následujících obdobích. A každý, kdo bude podepisovat tuto smlouvu, tak aby věděl, že ji má minimálně na 12 kalendářních měsíců. Mimochodem, při dnešním jednání jsme probírali s panem předsedou i jiné otázky, které se týkaly problematiky pedagogických i nepedagogických pracovníků v oblasti školství. A toto je jeden z dalších kroků, který by měl výrazným způsobem na pomoci i prestiži role učitele, protože jestli něco snižuje prestiž role učitele, tak je to také to, že někdo po dobu těchto prázdnin si musí hledat brigádu, kdy bude vybalovat nějaké řetězci obchodním zboží, pak zase půjde na zpátek a bude učit například matematiku nebo český jazyk, nebo končí na úřadu práce a po tu dobu si hledá nějaké jiné uplatnění. Děkuji, pane ministře, poprosím o vyjasnění pana předsedy školského odboru. Ještě jednou dobré odpoledne. My jsme tuto iniciativu ministerstva víceméně uvítali, že to vnímáme, že dojde k posílení té právní jistoty těch lidí, kteří zažívali to řetězení těch pracovních smluv a museli řešit tu situaci o prázdninách různým způsobem, že tedy tady ministerstvo dává jasný signál tomu, že učitel není sezónní zaměstnanec, že pokud tady bude zaměstnán, tak to musí být nejen na to, kdy jsou děti ve škole, ale že se jim zaplatí i zákonným způsobem, tedy dovolená, která jim tedy řádně vznikne. Takže je to otázka, jak se bude vyvíjet ten legislativní proces. My se toho samozřejmě budeme chtít účastnit tím, že to budeme podporovat a hledat ten průnik těch názorů tady na tento problém, aby byl většinový a od té další sezóny v uvozovkách ti učitelé, kterých se to týkalo nebo dotýkalo, aby měli tu právní jistotu prostě větší. Děkuji, poprosím vaše dotazy.
ČTK. Já mluvím, že prvá česká tisková kancelář. Já bych měla dotaz jednak, kolika učitelů se to zhruba týká, jestli máte nějaký přehled. A na pana Dobšíka ještě, vzhledem k tomu, že tuhle záležitost řešili už minulý paní ministři, já jsem dohledala, že v roce 2003 se tím zabývá třeba už paní Musková, že se to řeší dlouhodobě, kde vidíte ten největší posun v aktuálním řešení? Když to vezmu pospátku, ten největší posun je v tom, že to bude dáno ne nějakým metodickým apelem ministerstva školství na jednotlivé ředitele, což jsou nebo ředitelky, zaměstnavatele, v tomto sektoru, že co škola, to právě subjektivita, a že to bude tedy ošetřeno zákonem, že to omezení prostě může být jedině zákonem, takže to bude, že zákon o pedagogických pracovnících nebo tedy případná novela a zákonní práce. Co se týká těch počtů, tam je dost velký problém. My jsme si dělali sondu a oni ti lidé prostě nechtějí prostě dát najevo, že se to týká jich, protože čekají, že budou dál zaměstnáni a kdyby byť i třeba nějak anonymně, prostě ta obava tady je. Jak ty velké počty byly dříve, tak si myslím, že se to snížilo, že i díky těm apelům přes ty metodické pokyny, že to mělo dopad na ten terén, ale já to beru, že to bude jakési uzavření celého toho procesu od té doby, co vlastně je zákon o pedagogických pracovnících, že to doplní, to posílení toho právního postavení, že se tady tahle ta kapitola uzavře a že tady ta jistota prostě bude pro ty lidi rychlejší. Ani ministerstvo nemá konkrétní údaje právě z těch důvodů, tak jak tady řekl pan předseda, kdy řada učitelů nechce to oznámit. Ten problém je dlouholetý. Já si myslím, že skončila doba apelů a kdy přichází doba konkrétních opatření a konkrétních kroků, protože máte pravdu v tom, že toto je věc, kterou řešili slovně mý předchůdci Drahnole. A tady musí přijít konkrétní opatření, musí mít jasný závazný charakter a musí tam z toho vyplynout určitá zodpovědnost a povinnost na straně ředitelů. Já se setkávám při svých výjezdech řadou věcí, které podle mého názoru překračují rámec nejenom slušného chování, ale rámec zákona. Neříkám, že to je drtivá většina, ale sem tam se takový ředitel najde, protože teď minulý týden se narazil na případ, kdy se jedná s nepedagogickými pracovníky tak, že v jídelně kuchařky dostanou ne teda smlouvu na dobu určitou a že po dobu prázdnin tam nejsou, ale mají neplacené volno. Přitom se jedná o překážku na straně zaměstnavatele. Takže takovýchto případů bychom našli čím dál tím více a proto je nutné toto razantně řešit. Dobrý den, Jiřička, Ibnes.cz. Zeptám se, jaký by škola hrozil postih, když by v té praxi pokračovali i v tom příštím roce? Tak samozřejmě již dnes může chodit inspektorát práce, aby posuzoval, jestli je dodržován zákoník práce. Pokud to zpřísníme a bude to ať už jedno, jestli to bude v zákoníku práce, nebo to bude v zákoníku pedagogických pracovnících, tak samozřejmě porušení zákona se bude posuzovat podle těch intencí, jako je porušení zákona. Může to skončit samozřejmě i, a musí to řešit zřizovatel poté, a může to samozřejmě z toho vyplývat i do budoucna ukončení práce ředitele na jeho pozici. Tak nejprve těch 3,5%, to je řádově kolem 2 miliardy, takže tyto 2 miliardy jsou učiněny z rozpočtu a půjdou na platy pedagogů, nepedagogů, protože já chci navýšit nejenom pedagogických, ale i nepedagogických pracovníků. A toto opatření nebude mít žádný dopad na státní rozpočet, protože již nyní finanční prostředky dostávají na ten plat. A tam je problém, že ředitel si tento plat osvojuje a po dobu těch 2 měsíců ten plat měl být na toho konkrétního pracovníka a jak jsme viděli včera komentář jednoho z ředitelů škol, že si tím šetří tyto prostředky pravděpodobně na jiné zdroje, nebo aby měl jiné nebo větší prostředky na zaplacení těch učitelů, ale tyto prostředky již stát dává.
fázi, my jsme to projednali už minulý týden, to znamená, dnes jsme ve fázi, kdy je ta součinnost mezi ministerstvem školství a ministerstvem práce a sociálních věcí a je jedno, jestli to bude tedy ta novela, která se týká ministerstva práce, anebo novela, kterou bude předkládat ministerstvo školství, to znamená zákon práce, ten nespadá pod nás, takže tam ta součinnost musí být jednoznačná a zákon o pedagogických pracovnících spadá pod nás, ale i tak budeme kontaktovat ministerstvo práce, aby vědělo o našich krocích, protože se to samozřejmě dotýká pracovně právě vztahu. Takže na tom jsme domluveni a nic neklade žádnou překážku, aby to takto mohlo vzniknout. Pane Vize Prima. Oni když jdi dala školu, tvrdí, že tyhle smlouvy na ruku učitelů dávají učitelům, kteří už jsou v důchodu a předělávají se, ale potřeba mladým kantům, kteří teprve začínají, tak je způsob výjimky, které by se bylo Tak já rozumím tomu, že pokud také tam máme v tom návrhu, že pokud tam budou důvody hodného zřetele, tak já rozumím, a říkám to zcela otevřeně, rozumím tomu, že když je někdo důchodového věku, tak má smlouvu na dobu určitou. Protože máme celou řadu mnohých učitelů, kteří končí pedagogické vzdělání a ty si stěžují také, že mnohdy nenajdou uplatnění právě z důvodu, že na těch pozicích jsou učitelé důchodového věku. Ta druhá, to bylo důchodce a ta druhá vaše? Tak tam samozřejmě, já si dobře představit a bavíme se o tom řetězení těch smluv, že si dobře představit já jako začínající učitel, že budu mít dobu určitou, ale to tam právě máme třeba na těch 12 měsíců, to znamená, ředitel bude vidět, jakým způsobem učím, nezjistí to za měsíc nebo za dva, ale za dobu toho jednoho roku. A pak, pokud budu na té škole pokračovat a ředitel se mnou počítá, tak bych měl dostat v ideálním případě smlouvu na dobu neurčitou, anebo poté mi nemůžou řídit se smlouvu, takže končí vždycky prázdniny. Tam toto opatření není přesně opatření na řetězení smlouv jako takových, ale je proti řetězení smlouv, které vynechávají průměsíční období prázdniny. Česká škola Janek Wagner, já tady mám ještě k těm důvodům. Já jsem tady asi dělal nějaký průzkum u ředitelů. Kromě toho nedostatku financí, ke kterému se pak ještě vrátím, tam ještě padlo neznámý počet žáků na středních školách. To znamená, vlastně ten ředitel nemá šanci předem si najmout lidi, protože neví, kolik lidí mu tam přijde na začátek roku. A potom u té neznámé kvality to se netýká jenom nových učitelů, ale týká se to jakéhokoliv učitele, který mi přijde. Ta tříměsíční zkušení doba je velmi malá, navíc potřebu učitele na celý rok. Že? Čili tam bych se chtěl, jestli byste se k těm důvodům vyjádřili, jestli tohle to bude řešením. A ještě k těm financím, já jsem to zase zjišťoval. Vy jste řekli, že tam jde o plat o dva měsíce, ale to není přece pravda. Ten učitel dostává za těch 10 měsíců dostává poměrnou část dovolený. To znamená, se jedná pouze o plat za 7 pracovních dnů. To znamená, pokud to je s odvodama, tak se to jedná zhruba o 10 až 11 tisíc na jednotlivý případ. A pokud, jak včera říkal ředitel Korda v otázkách Václava Moravce, těch 11 tisíc zjevně pro ty ředitele dostatečný důvod k tomu, aby to dělali pro těch 11 tisíc, když dá jako osobní ohodnocení nějakému jinému kantorovi, na který nemá peníze, protože na to osobní ohodnocení dneska ve školách peníze nejsou, tak jestli to není dostatečný důvod, aby se mu to povolilo, protože... To si nemyslím. A zároveň nesouhlasím ani s panem ředitelem Kordou, to je prostě nestandardní řešení. A také to svědčí o manažerských schopnostech toho konkrétního ředitele, protože za druhé by to znamenalo to, že tomu, kterému dám takovou tu smlouvu, tak je nekvalitní. Když je nekvalitní, proč to tedy beru znovu? To znamená, jestli ušetřím 11 tisíc na jednom učiteli, to znamená, šetřím to tedy na nekvalitním učiteli podle této logiky, protože těch 11 tisíc jeho dám někomu jinému. A obzvláště tady si myslím, že by se měli ohradit odbory, protože to je velmi neseriózní jednání právě k těm učitelům, s kterým se tento proces takto děje, nebo s kterými se takto jedná. A já si myslím, že když já jako ministr školství mám zvyšovat rozpočet a velká část jde na platy učitelů a nepedagogických pracovníků, tak zápětí nemůžu vysvětlovat poté na vládě, jak je možné, že tady se jedná s učiteli tímto způsobem, jako kdyby byli kus hadu.
A pak jste měl ty konkrétní opatření. Když to bude nový učitel, tak já budu nového učitele, ať je jakéhokoliv věku, protože vy ho jako ředitel nemáte zkoušeného, tak zcela logicky si vezmete na jeden školní rok toho učitele s tím, že víte, jestli zapadá do té vaší koncepce nebo ne, jakým způsobem učí. Byť tedy už nějakou dobu učil a máte o něm nějakou zprávu. Takže tam tu logiku to má, ale postrádám tu logiku v případě, kdy jsou školy, kde se takto řetězí již několik let, 10 a více let. To znamená, že neustále, včera, jestli jste viděli ten příběh té jedné paní učitelky, že takto měla tu smlouvu 10krát po sobě. To si myslím, že je velmi nestandardní. Ještě nějaký dotaz? Tak vám děkujeme za pozornost.